Taxi. Hello guys, čau lidi, já jsem Fishine, vítám vás u nového videa ze hry PUBG Mobile. Věřím, že se vám moje videa budou líbit, tak nezapomeňte na odběr a ideálně zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové video nebo livestream. Díky moc za lajky, díky moc za komenty a už konečně pojďme vychutnat nové video. Nebo jak to kido, jak se napojilo do lobby, ne, ty vole. Ježiš, to byla debilka. Jebo neřív v pohodě, ty vole, a pak tak pojď 1v1, ne, ty nubko. To zapněte to, nebo tady jako budete kecat. Jo, tady zapněte to. My máme crew challenge, vole, my hrajeme challenge. Zapneš no, to teda, vole. No a jdete hrát teda? No nejseš v crew, vole. A zapneš to teda. A prý ne, máme crew challenge, do píče už. Jde. Já už měl nervy na něj, ale ty vole. A borec spray, jde. Jo, ještě mi řekne, jde. Tak jo. I got supplies. Ale tak to stává. Auto jde ke mně, co ti jebe? Já jo, ty vole. Zastavili, píčo. Jo, jedou sem. Ale já ho netrefím. Zastavili nebo ne? No, nechtěl, jako nechtěl zastavovat. Že jo. Oben jeden. Někdo se utopil, ty oni se utopějí, parchanti. Dva se utopili. Ty vole, ten týpek s tím AKčkem jede, ale ty vole. No, nějaká gorila. Poťáky zabijí, no. No, přesně. Jdeme na něj. No a aby řekl pravdu, to je úplně nejhnusnější AKčko, co může být, vole. Já jsem tady. Okej. Ale fakt je to, počkej, jo je nejhnusnější, aby řekl pravdu. Třemi řidiči. Ty ho máš, jo. Ale my jsme se nebavili o AKčku, víš úplně, vole. Jo, aha. Já jo. O čem jste se bavili? Řiď prostáku. Ne, to je dobrý, že jsi to nevidí. Mě to nějak nesere. Dělej! Hodně topu. To je debil. To ty jsi debil, když vidíš, že to máš před sebou a ještě přidáš, vole. Ne, já jsem se nedíval, vole. Já jsem se díval na kůže. Letěsný. Aha. Jedna druhá. No. Tak to ne. Já prostě nemají helmu. Ty máš kary 2, ty kily nepotřebuješ. Já moc to je za to, za úvahu jako. Právě že potřebuje, ne? On ne. Hejte, kam běžíš, hloupej. Okej. Hejte, musíš fakt... Napojem, vole. Každou bedinku musíš zlutit, že? Jo. Ale mě nebudeš řídit. Říďte do píči někdo, vole. Tak mě je to jedno. Já si jdu do svýho auta. Ne. Tak já jdu pěšky. To není čus. Já nevím, co tam je všechno za úkol, ještě kily, bodkou, brokovnicí, ty vole. O brokovnice se mi dělat nechce. Tak to nedělej. Nemám kartičky na skipování, bo jsem koupil motorky. Oh, počkej, mám tady někoho, střílej po mně. To kde je? Za chvilku někde. Já ho nevidím. Počkej. V té textuře zaseklej tam. Ne, to no. Šlo tady někde z kopce. Ale já ho fakt nevidím. Děl M-ku, jo. M-ku, s Karol. Ježišmarja, já jsem asi neměl. Jdi do prdele. Já mám zase spod. Nechal tady asi ráčku. Jo jo, nahoře. Hej, co ti je? Furt do píču, máš problém nějaký? Ne, co ti dal? To je tak tam saus, mradine. 120 ping. Bude střelat, když odjedem, parkem. Aha. Kokos jenom vystřelil ping, ty piče. Já nevím, kde je, tak. Teď se zase nebude hejbat, ne? To bude na rantu, pičus, vole. A jo. Tady byl. Flera 110. Bugina. Kámo, to má zelený. Kolik chceš, idiot, teplesnulej? Potřebuji nápad do úziny. Tady jsou na střeče. Awesome. Nepojem na fléru. Thanks. Ok, já se chci podívat na loot. Jo. Třeba lemku. To je... Mám prázdný, ne? Je tady. Má lemku. Já jsem měl prázdnej dead crate, víš? Nesnáším tady ty bugy. Watch out! Za náma, prostě jako. To je... Tady je u vás. Jo, jde za náma, jde za náma. Jo, hří to bacha. Ale to je ta vaše gorila. Typnul konečně. Jaká gorila? No ten gorila, co furt všechny zabíjel. Jo. S tou hnusnou tou, vole. Tím hnusným AKčkem. Tím hnusným AKčkem. To. Kam jdeš? No dají pro ten vás. Tam lutíte, ne ještě? Jsem si neuvědomil, že má celou dobu skara. Nice. Tam. Tam to jsem udělal tady pivákovi na skrimek, vole, na škole. Tuhle kameru. Aj. Jo, čo mám tady? Nepřijeli týpce, jaže. Čus, každý jsem za sebe, vzal jsem auto a ujel jsem mu. Leda už ani nehůří, co? Hm. Mm. Jo, před náma. Yeah. Počkej, že máme takový nenápadný skin. To počkej. No, no tak to... No, to je dobrý kámo, ty. To mu pomohl, vole. Ale to je jakoby maskovaný, víš, jak? Jo, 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 kámo, vole. Tady ještě u vás, jo. Au, Archant mi trefil hlavu. Nedodělávat, to je debil. Poslední tady u mě. Nebyl poslední. Ještě jeden někde. Já chápu, že potřebuješ damage. Nad náma. Tenhle týpek běžel se srandou, no jasný. To je do vody ten drop, ne? Jo. Práce, ty vole, klutí. Kučil, se utopil. Jak skučil dolů. Se utopil. Já vole, píš mi ten umac. Já jsem udal jeden hit. Já nehraju. Jo. Jeden nahoře. Jo jo. All dead. Hm? Amo. Ne, my zničili kolo. Budu mít z toho, jak mi to vyžíráte. Ale, zvykej si. Chceš půjčit nůž? Mám. Co nikdy nepochopím, proč lidi kempí mosty, ty vole. Kvůli killům? Žeby? No. Loď tady jela. Jela na novo. Jo, vidím. Je, doprovodím. Awesome. Baby shark tu. Baby shark tu. Baby shark. To tamhle běží. Máme jeden. Tři. Ty vole, pěkně. Záda. Tady je. No, záda ještě jeden. Záda ještě jeden, bacha, běží. Tady máš na rohu. Jo, tady za těma bednama ho vidím, kokota. Jo. On tam prostě jenom čupí, on nic nedělá. A on čumí ještě tomu na druhou stranu úplně. Teď čumí sem. Jak já rozhodím. Je dobrá akce, ne? Dobře jsem tam najel. Já vím, že ty, co jsou knoklí, tak nejsou moc nadšený, ale mně se to líbilo. Já jsem si to užil. Já jsem viděl smrt úplně, ty vole. Ale jako za sebe můžu říct, že jsem si to užil, jako. Že to byl nějaký lepší hráček, ale tak jsme tak rychle mrtví, vole. A tak co, je to p***, ne? Bude zábava, no, teďka hledat. To do přímo mezi mě, ty vole. Ach jo. Ale zase mi řekni, koho by to napadlo, že jo? Napadlo to mě. Nikoho. Tohle nikoho. Tak si toho važte, jo? No, koho by to napadlo, no, obětovat teammatey, vole. Ty sráči. Jako celý zásobníku jsme dali jakoby jeden hit, jo, do toho. Ty bláho. Jo? Ty berži, vole, to má hrozně málo hápek. Ty rozeber, že když do toho vysypu celý zásobník. Kdo je tu? Já jsem slyšel. Yo. We're the best. Victory belongs to us. Vyčádá možná ještě Ace, ty vole. Divný. Divný? Díky všem, kteří to dokoukali až sem, díky všem, kteří dali koment nebo like a uvidíme se u dalšího videa.